Projekt podpořený z Ropího Východ, modernizace zázemí praktického vyučování na základní a mateřské škole v Olešnici. Záležitost realizace projektu modernizace zázemí praktického vyučování má jeden významný efekt. Nacházíme se ve venkovském prostředí, ve venkovské škole, a přesto se ukazuje, že v současné době děti mají jednu z mála možností, kde se dostanou k pilníku, k leštím, pilce nebo k motičce. A protože se i na školách poněkud to pracovní vyučování vytratilo, chtěli jsme dětem dát radost z výrobku, z vypěstované řetkvičky, rajčete, z opracovaného kousku dřeva, a myslím si, že díky tomuto projektu se to povedlo.